What the fuck? Ah, dude! Upozornění, hlasité zvuky a jumpscary. No, to jsou kurva zvědavý. Hola, ho, dobrý den dámy a páni, tady Pip.cz a já vás zde vítám u dalšího mojeho videjka z série Hororový soudek. A tentokrát se jedná o hru, popravdě ani nevím, oč vlastně v ní jde. Je to jedna z dalších her, kterou mi už kdysi dávno pořídil můj herní kolega pan Picardus. Jo, hra se teda jmenuje Sophie's Curse, do češtiny by se to dalo přeložit jako Sofína kletba. Pravděpodobně pan je asi nějaký literativní nebo literární milovník, jo, protože v reálu byla napsána knížka Sofína volba, takže bych se nedivil, kdyby tohle to mělo nějak souviset s tou knížkou, ale nechci tady nějak roznášet bludy nebo něco, protože sám nevím moc o čtelen z té hře jde. Jo, mám ji už na Steamu nějaký ten patek, ale pořád jsem se k tomu nedostal. A jelikož mě už Picardus sral pořád do kolečka s tím, co Sofie, kdy bude Sofie, jo, tak tady to máš, kamo, tak budu doufat, že budeš spokojený a že vy ostatní teda taky, protože za prvé, dlouho už nebyla žádná hororovka, jo, to za prvé, jo, a za druhé, chtěl bych se zase bát, jo, takže jsem zvědavý, co teda nás za tu půl hodinku tady v téhle z té hře čeká a jestli teda vůbec někam postoupíme, nebo jestli to náhodou po 10 minutách hnedka nevypnu. Jinak teda, dámy a paní, omlouvám se za svůj trošičku dezolátní stav, ale jsem takové trošičku menší rekonvalescenci, ale to i na mojem pisku viděli, když to s piskem nějak nesouvisí, souvisí to respektive trošičku s mojí nohou, jo, už jsem o tom mluvil v Half-Lifeu, jo, tak kdo chcete, tak se podívejte, myslím Half-Life Opposing Force, jo, takže kdo chcete, tak se podívejte, jo, tam jsem o tom tak přímo nepřímo mluvil a teď teda jdeme do té hry, protože jak říkám, vůbec nic o tom nevím, jo. A jak tady je psané varování, hlasité zvuky a jumpscary, no tak buď je to jenom varování, anebo to je jenom nějaká ironie, že tady je opravdu hovno. No. Zjistíme si to na vlastní kůži. Trenýrky, počkat, jo, ty mám vyměněné, dobré. Smrdím, to je jedno, ale to nepotřebuji vyměňovat, to když prostě se léknu, tak nebudu chcat pod pažím. Horší to bude spodní partie, no, jestli se léknu, tak buď si ucvrknu, anebo budu zpívat spodem, no. No, dobré, dámy a paní. Jdeme na to, takže new game. To byl hnusný zvuk docela. Jinak, jak tak koukám difficulty, dáme teda course, nightmare to nebude. Jinak, ale tady jsou nějaké popisky k tomu. Tohle je mod pro nové hráče. Začíná to jednoduše a dostává se... A začíná to být těžší při každém checkpointu. A tady... Tento mod je těžší pro... už zkušenější hráče, nebo prostě už s těmi schopnostmi v téhle hře, kteří by byli rádi trošičku pod nějakou výzvu. Ale já si chci dát kurz, protože tohle je moje poprvé! A nehledejte v tom žádný dvojsmysl. Žádný dvojsmysl v tom není, vyhovada. Jdeme na to. Loading. Jak to jsem zvědavý, co si to ten pan Picardus pro mě tehda připravil, že tady budu blbnout. Hra neodpovídá! Že by to byl ten horor nakonec, dámy a pa... ne, dobré. Ježíš, Maria, netka z nějaký dlouhý text. Maria, já mám na to půl hodinu, já to nechci číst. Co chceš? Prosím tě, odpusť mi, bla bla bla, nějaké škrtance. Prosím, ignoruj to, ano, budu to ignorovat, dobré, nazdar. Klikni pro pohyb. Počkej, tak já myslím, že to budeme ovládat na šipkách. Co to je? To je jenom taková klikačka, point the click. Right mouse button to change the... What? Jo, hold! Jinak ta hra není taká zalagovaná, mám ji na 60 FPS, ale asi takhle to vypadá, že to je nejspíš takové, tak co je? Hide controls. A co mám jako dělat, jako tady si točím za tím skličkou? Jak nějaký kličko, vole. Achievement odemknut, charged. Jako super, že charged. Ale co teď? Mám být nahoru, nebo tady ještě? Kam jdu? Hele, hajzl, podíváme se, co tu je. Hele, samé generátory. Picarde, ty vole, co to je za uchylárnu? Ergot,
Co jsi mi to zaspořídil na ten Steam? Jinak zdal jsem, že jsem něco viděl za oknem. Otočit se nemůžu. Ty vole. Bouřka tež není teda nic příjemného. O. Jo, já to mám asi nastartovat nejspíš, co? Tak zkusíme teda nastartovat to. Otoč se. Ještě tady je ten jeden. A co to je to Bčko? To je baterka nebo co? What the fuck? Ty pičo, co to bylo? Picarde, děkuji ti za velice zpříjemnený večer. Sloučím se s váma, ne, neloučím se s váma, jdu na to znovu, ty vole, co to bylo, to mám jenom jako takhle ty kličky startovat, jo, musím prostě dávat bacha na to, co točím, jo, musím dávat bacha, ať tam náhodou se něco nepodělá a pak, když to jako na něco se, no, když prostě tam dojde v tom nějakém tom, to Bčko nebo nějaké to jinčí písmenko na nulu, tak, to jako co to znamená konec hry a na mě tam vyskočí takováhle škaredá paní? To má být ta Sofie nebo co? Ježišmarja, no. Aspoň tady je takové normální ovládání, no. Dobrá. Click here to move. Ne, tady jsem byl. Proč je zase tady, počkejte, jo. Trošku také zmatené ovládání, sice to je jenom myš. Nevadí. Click to move. Možná jsem si neměl ty controls dávat pryč, protože... A jo, fakt že jo, vidíte to, to musím si dávat bach, ale... Horší je, že já nevím, co je co. Co je Ačko? Si budu muset vzpomenout. Teda vzpomenout, zapamatovat, co je co. Teď nevím... Je tu někde nějaká... A? A jo, tohle je Ačko. Jo, dobře, to si budu pamatovat. Tohle je co, to je Bčko? Tohle je Bčko, OK. Tohle je pravděpodobně Cčko, že? Jo, to bude asi Cčko. A Dčko je tady tahle debilina v té ložnici, že? D jako debilina, ano. No to je jako všechno? To budu prostě jenom takhle utíkat po barak, po těch místnostech a to? Kontrolovat, zda to všecko běží jak má? Tak vážně? To je všechno? To se teda moc teda nepředřelit, jo. No jako leknout jsem se teda lekl teda kurevsky, no, abych řekl pravdu. Tak, Cčko nám trošku utíká, ale... Jak tak koukám, tak každý z těch barů, jo, to ABC, tak to má ten, jak tak koukám, každý to má různé tu rychlost toho, jak se to vybíjí, no. Dobře, to jako zatím budu takhle chodit jenom a klikat jako idiot. Nebude tu někdy nějaký obstacle nebo něco, nebo já nevím, něco, co mi to tady bude se snažit. Já nevím, nějak znepříjemnit tady to běhání po tom baraku a tak? Že by mi tu nahoru najednou teďka něco skočilo, nebo spadlo, nebo tak? Protože zatím to tak vypadá, že to je jenom takové... To jako prostě teďka budu běhat, klikat jak idiot, prostě půl hodinky a... To má být jako vše? Počkej, Bčko se nám vybíjí. Zatím všecko v pohodě. Checkpoint! Aha, teďka se mi to bude stupňovat, že? Saving data. OK, takže tohle tu. Tohle prostě jak bych startoval ty stará auta, vole, ne? Co by na ty kličky. Ještě do toho ta hudba nějaká ta stará, nějaké ty z těch 30 let, kurva. Jdeme nahoru. Sakra, už mi zmizli ty. Já to tu chci, ale... Já to tam chci? No aspoň vidíte jakože... Tož! Toč s tím, debile!
No, otoč. Já tady musím kliknout. Ty vole, bečko, bečko. Rychle, bečko. Be jako buzerant, vole. Nějaký buzerant tady, vole, skočí a tady já se, vole, zařvu a budu mít po prdeli. Doslova po prdeli. Už se začíná být jakési rychlé, dámy a paní, do zemi. To se mi ani zdaleka nelíbí. Aspoň jsem si rychle zapamatoval tady ty kličky, která je kera. Jak já sebe znám, tak já mám strašně špatnou paměť na zapamatování, já mám možná tak pamatováka na hlasy. Jo, ale to je tak všecko. To je tak všecko, na co mám paměť. Na ksichty možná ještě trochu, ale abych si zapamatoval nějaká schémata, tak to byste teda jako po mě chtěli moc. No jako zatím jsem tady, zatím je tady vyděsil jenom otevření dveří. Nic víc jako teda to tu nedělá jako nějakou srandu, zjistit jsem tu slyšel nějaký pazvuk, nějakého heknutí nebo co. Ale zatím se teda jak si nebojím, mohl by tež být sem tam něco za oknem, si myslím. Wow. Halo, osobo. Tohle je můj dům. Tady si můžu řvat jenom já a pochodovat jenom já a točit si s klikama, takže prosím, paní, byla byste tak šikovná a laskavá a okamžitě odsaď vypadla, než z vás zavolám policajty a nabonzuju vás jako za rudých kamarádů na STB za rušení nočního klidu. Vím, že jediný, kdo tady řve, jsem já, ale než zařvu já, tak zařvete vy a vy připlazíte se mi před okýnko a to já hold nějak neovlivním a hold budu muset řvat dál. Tak, Dčko nám ubíhat, jo, Ačko nám zase začal utíkat jak splašené, ty vole, rychle. Ještě to Cčko, kdyby náhodou. Tak, natoč to. Doslova natoč to. Já natačím dneska dvěmi způsoby, jo, tady s těma kličkama. Jo, a dokonce i tady s tím vším tím ostatním. Jo, kličky, jo, všecko moje nahrávací zařízení tady, nahrávám si zvuk, ksicht, protože to je horor, tak jsem se rozhodl, že v hororových ochutnavkách, teda v hororových soudkách budu na vás prostě bafat se svým ksichtem taky, abyste měli nějakou tu srandu z toho, jo, jak vypadám prostě, a můžete si pak ze mě dělat prdel, že jo. Protože vím, že nejsem žádný krasavec. Ale co z toho už, no, každý jsme nějaký. Jak by řekl náš český terorista, jméno a tvář není důležité. Důležité je myšlenka a názor. Takže asi tak. Pozor. Ježíš Maria, Ačko nám zase utíká. Já bych si to mohl pojmenovat, to není prostě Ačko, takže Ačko, co dáme jako Ačko? Hej ty! Ty kravo jedna! Tak to asi nepojmenujeme. Takže na to nemám čas. Ty vole, co mi tu... O, proto. Už jsem si říkal, ty vole, tam vole klopitala nebo co? Jsi zhrala na pejská kočičku, vole, nebo co, nebo... What? Že takhle někdo kodrcal. O, křeslo. Už by to chtěl nějaký checkpoint, si myslím. Bčko mi utíká, jak splašený buzerant, rychle dolů! Achievement další splněný! Survivor, nevím, jestli to vidíte, protože jak jsem zjistil, tak D3D Gear mi Steam Overlay nějak nenahrává. Což je zajímavé a možná to je i méně otravné potom pro vás, jak byste museli furt vidět někoho, kdo hraje CSGO, protože mě to i tak otravuje. Proto si vždycky radši dávám offline, když něco hraju, ať mi to tady během natačení neskače, aby mě to tu furt nezmatkovalo a neiritovalo mě. Že polovička mých přátel hraje CSGO a nic ničeho na tom Steamu nevlastní. Jo, kšeftuju jenom s těma zasranýma skinama, bednama a kdo ví s čím vším možným, no. Já se o to nezajímám, jak si ani mě ta hra nikdy nějak nenadchla. Jo, nestarám se o to, dosi radši pořídím něco, kde by mohla být větší sranda než nějaké CSGO pořád do kolečka. Jedna ta sama hra od jejího raného vzniku. Ojoj, jak si se mi to tu... Co děláš? Co děláš? Snad toč s tím!
Nebo to mi vyběhne paní a... Počkej, ta... Jo. Hrbolek na té... Na té peřině byl, že? Třeba mi tam spí nějaká ožrala přítelkyně po nějaké kalbě a... Ještě jak si asi nestihla... Nestihla nic udělat. Jo, nestihla se odsaď vypakovat, no a... Já ji tady odpašu. A checkpoint. Jinak mi by vůbec teď zajímalo, dámy a páni, kolik... Kolik natáčíme, já se pojím na stopky, o 15 minut, tak to máme ještě času. Máme času jak husa klasu ještě, ale jako zatím teda nic moc teda. Zatím tohle z toho videjku je prostě jenom o klikání. Klikání, točení s páčkami a moje blbé keci do toho musíte poslouchat. No zatím se teda nějak nebojím, je to taková... Cipkovina, dalo by se říct. Bčko mi utíká, ale ještě rychle to Cčko nahodíme, tak. O, běž do lopty. Proč on se nemůže na těch schodách otočit? Fakt zajímavé ovladání. Na tu dobu, jo, na tu dnešní dobu je to opravdu jednoduché. Se málo kdy vidí, jenom tak prostě jenom chodíte, klikáte. A nic víc. No, běž nahoru. No ale ty zvuky jako to se mi tež dosti jako nelíbí, dámy a páni, jako jak to tak slyším v pozadí, to běž dolů. Hej, ty kurvo, jedna zajebana, vole. Kurva, jedna pěruňsko, continue. Ah, ty až se mi zapotili ruky teďka, kurva. Karde, jsi skončil. Dávej si na mě bacha teďka. Tak, máme 10 hodin. Já nevím, jak dlouho to má být vůbec. Jestli to má nějaký svůj časový limit, kdy ta hra potom končí, nebo co. No vůbec, jak říkám, nevím, hraju to poprvé. Je to moje poprvé, tahle hra... Nic s tím neudělám, no. Co je? Proč se tady vybíjíš zase nějak rychle? Vždyť jsem tě teď nabil. Jedna věc je prostá, dámy a paní. Že ta Sofia, jestli to je teda ta Sofie, ta ženská, jo? Jo, tak tam má teda pěknou držku. Jaký error? To mi teďka tady bude naskakovat. Error nebo co teďka budu furt tady to? Se mi statusy budou blbě zobrazovat nebo co? Máme si status. Status, jasně, dámy a paní. Vyhráváte. Jste dobrý. Počkej rychle. Bčko. Ty ovečko. Tak. Toto už se začíná být trošku... Už se začíná trošku se rozehřívat ta hra. Už se začíná být něco zajímavější. Nějaký error mi tu naskočil. Motherfucking error. Teďka rychle natočit za 100 Cčko. Když se teda něco zase posere. No, točíme. Tak teď... proč mi tohle děláte? Najednou mi tu vyskočí, ty vole. Na mi tu takhle už bude i randomně naskakovat. Já jsem jako sice chtěl, ať se něco děje. Jo, jako během toho, co budu takhle lítat a skákat, ale... Ne zas až tak často teďka. Pro boha. Jinak kolik máme těch minut? Jediné stopky mám tam, 18 minut, no tak to ještě máme času. To se snad někam ještě dostaneme, si myslím, ale... Fuj! Nenávidím, když se musím bát já. Já to mám rád u jiných lidí, když to hrajou, ale ne já, když se musím bát. Točíme, vole, kličku. Pro pana kličku, tak. Ne, to nebylo v nose, dámy a paní, to bylo mimo nos, jo, ta ruka, jo, pokud si někdo myslí, že jsem nechutné hovado. Tak to bylo jenom mimo nos. Počkej, tam, dolů. Otočit. Tak. Takže
ten error tu nenaskočí nějak rychle. Ou, slyšeli jste ten zapištění? Nějaký pedofil si asi dává nějakou malou holku k večeři někde venku. Musíme se podívat, co náš soused Jaroušek dělá. Jaroušek Gampu, musíme se podívat. No, ale neberme radši jméno boží nadarmo. Ne, nemyslím si, že je to nějaký bůh, ale aby to si dělo. Hele, Dčko mi teď vypadlo, takže to je vždycky tež takhle random, jo? Okej, dobré vědět, tak rychle teďka se na to debila Dčko jedního podívat. Toč, kličku. Dobré. Rychle pojďme natočit Cčko, pak Bčko. Ups. Nesmím se podívat. Nebudu se radši dívat na nic. Uf. A hele. Bčko se mi vrátilo, výborně. Zajímalo po kolika vždycky tom časovém úseku je ten checkpoint, že by vždycky po hodince, že by ještě teda, dejme tomu půl hodinky, ne, už po půl hodince spíš. Už tomu tak bude, pokud teda mě tady nevyskočí a ta sovka někde od někať. Zajebano. Maria Jardo, nepřeháníš to už tam, nebo žačku nějakou tam takhle trizníš. Ach bože, proč jsem se nastěhoval sem? Co to tu mám kurva za sousedy? Já jsem myslel, že můj soused zabiják, že to už horší zabiják být nemůže. A teď tu narazím na něco takového. Schválně, kdo má tež nějakého souseda úplnýho chuja. Řekněte. Overcharge, další achievement. Výborně. Rychle Cčko, C jako kukuruz. Musíme to tady takhle hezky natočit. Musíme natočit D jako debílek. Bíl debíl. Tak, ještě 5 minut. Kurva, ale slyšel jsem nějak něco rozbít, nějakou jakby žárovka prdla nebo něco jsem slyšel. Rychle Bčko nabít, rychle nabíjej to. Nahoru. Dělej. Oh, Maria Pano. Ty vole, Ačko mi vypadlo. Hergot. Nic moc. Už to bylo, ale po 10. Achievement run, už mě sedete s těma achievementama, ty vole, samé jednoduché achievementy. Krucinál, zas musím o 10. hodině, už to byla 11. Tak, kolik času mi dáváte vždycky na to? Kolik vůbec máme času? 23, no tak dáme si ještě jednu rundu a potom půjdeme to hezky do análních končin, abych byl ještě slušný, jo? Potom půjdeme do análních končin, se hezky vyanalovat a půjdeme už úplně do řiti potom. Saving data. Nevím, proč je ukladáš, když stejně potom neukladáš. Tak nevím, proč mě ukladáš hnedka na začátku. Máš ukládat průběžně! A ne, ne vždycky na začátku přepíšeš jenom pár sekund po tom, co spustím hru po continue. Jejku, ale aspoň to už není takové suché jako na začátku, ale prvně jsem se teda lekl kurevsky, když už aspoň co mě tady čeká jako zadržka, jo, ale předtím, dámy a paní, to bylo takové, já nemám slova ani popravdě, zaprvé jsem se na to zamotal a pan Jarda se zase činí tam, jsem zase slyšel ten ženský výkřik do neznáma. Jdeme se tady podívat. Dčko nabít. Nabito a odjištěno.
Lock and loaded. Tak, rychle Cčko nabí. Mačko bych tež, no, potřebuji se podrbat. Vím, že to vypadalo, že jsem se drbal teď někde jinde, ale... Bylo to břicho, dámy a paní, bylo to břicho. Vím, že to vypadalo, jak to vypadalo, tady z tohohle pohledu té mojí ksichtokamery, ale... Ujišťuji vás, že nejsem žádné hovado. Jo, a že to bylo opravdu někde jinde, než vy si myslíte. Ej, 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 nedívej se, nedívej se. Já se nebudu radši dívat, nebo jenom takhle trošičku. Kde jsem? Tam jsem dole. No ty, tak toč s tím. Petře, rychlý, natoč to. To by se kurde mohlo vrátit, když tak vrací povína. Zpátky na nově, když ještě byla koukatelná. A něco tam dávají teďka za ty sračky. Sice už polovičku z toho dávno znám, jo, ty videa, co tam kdysi přehrávali díky YouTube, zase teďka zpětně, ale i tak. Aspoň bych se na to mohl koukat v televizi a nemusel bych potom platit za internet. Tohle byl tady hnusný zvuk teďka docela. Kurde, Dčko mi vypadlo. Mě by zajímalo, co to způsobuje ty erory, jestli to má být nějaký virus. Já už mám pomalý strach se otáčet, dámy a paní. Že tu na mě vyskočí nějaká baba nebo nějaký český křižák z Tokia. Všichni víme určitě, o kom mluvím, že jo? Já tak budu doufat, že tu na mě to teďka nevyskočí. Hele, to už je 10.50, to je teda rychlost nějaká teď. Teď to jde nějak rychle. Bčko by bylo třeba teďka dotočit. Doufám, že se to ale ten error jako tež reguluje podle toho blikání, že čím rychleji to bliká, tak tím je to více v prdeli, ten... To proč tady to natáčím a to. Radši to natočíme. Ještě to nějaká hudba by teďka mohla být. Tak. Tak bylo, tak se kdysi natáčeli ty staré filmy, ne? Na tu kličku. Nedívám se. Nedívám se, ale jo, trošku se podívám. Ať vidím. Nebo se podívám ve stylu Yuonu. Tak když se podíváte, tak vidíte všechno. Ale žádnou kajaku a nic tu nevidím. No, dobré. Jo, kdo neviděl Yuon, horor, smrtící nenávist, jo, tak určitě doporučuji se podívat. Jak původní japonské znění, tak i potom ten americký remake. Doporučuji, je to fakt super. A mě sledovat prostě ducha mrtvoly, japonské ženy, které manžílek hezky rupnul krk a ona potom dělá taky ten zvuk, tak je toto. No, jo, tak něco takového, jo, tak doporučuji zkouknout, dámy a paní. Je to vší povinnost každého hororového milovníka se na to podívat. Je i na to hra, pokud jako vlastníte teda, myslím, že to bylo Víčko, že na Víčku to bylo a tam jste si to mohli potom zahrat. Hlavně s těma ovladačema, on to potom vybroval do ruky, jak ona se vždycky objevila. Myslím, že jsem to i u PewDiePie pár let zpět viděl. Myslím, že to bylo pár let zpět. 11.23, nebo to co půl, nebo co dvě hodiny se to ukládá. Tak, toč kličky, toč. Nikde, dobré, jsem za to rád. No a teď už aspoň tady konečně co děláme, na rozdíl od fakt toho předešlého hororového soudku, jo, na tu Francisku. Jo, tam jsem jenom prostě byl půl hodiny ve skříni a to bylo všechno, dámy a paní, schoval jsem se ve skříni jak největší blbeček, jo, který se bojí ostatních a... Masakr! Nehýbej se. Nehýbej se, nedívej se, Piroslave, je to pro tvoje vlastní dobro. Dobré. Tak, 11.40. Pěkný. Dčko bych měl natočit, že? To je nový rekord. 11.45. Tam někdo kuchá nějakou děvuchu.
To už teď nemůže být Jarda, to už je na jeho, no, na jeho věk už takové dosti. Dosti už moc dlouho. Oj, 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 oj. Otoč to. Otoč to, naber zpátečku. A jdeme natočit Cčko a Dčko, protože jak si to zatím vypadá, že budeme v koncích za chvíli, jestli teda něco neuděláme. Kočička, nám něco shodila, kurňa. To byla ta kočka. Ta za to může, za ten error teďka. Checkpoint. Ah. Kolik máme minut? 30! No tak dokud nás ta Sofia nezabije, tak budeme ještě hrát. A až nás teda zabije, tak budeme do ryti. Co říkáte? Takže se to klidně může protáhnout i na hodinku. A nebo taky ne! Já to dokážu vždycky tak dobře říct. No dobrá, dámy a paní, takže... To by teda bylo, myslím si, že pro tu plodníku by to teda stačilo, že jsme se teda... Aspoň já teda, že jsme se teda slušně zapotili. Jo, pobali jsme se, pořvali jsme si. A já teda doufám, že už konečně bude Picardu spokojený, že jsem konečně tu jeho Sofii natočil. Jo, tak kamo, jestli nebude spokojený, tak... Já si tě najdu, já si do toho tvojho města, kde bydlíš, já si tam klidně zajedu. Jo. A vyřídíme si to. Ne, dělám si srandu, samozřejmě. Samozřejmě se vrát, že mi Picardu zdal tady ten tip, protože jsem už dlouho nevěděl, co do hororového soudku udělat, jo, takže... Tak jsem teda jako rád, že se teda nakonec cosik našlo, jo, a že mi to možná trošičku ubralo, nebo možná i trošičku přispělo mému zdraví, no. Kdo ví, třeba v 30 letech už umřu na infarkt a může mi to být u prdele, no ale tak kdo ví, co bude za těch, počkej, kolik mi 21, no, za těch 9 let, co bude, no. Třeba tady ještě budu, kdo ví. Tak, dámy a paní, takže to by teda bylo pro tohle videjko teda všechno a asi takhle, takže pokud se vám tady tohle videjko líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tady tohle videjko líbilo až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr. Já budu na 100% určitě rád. Samozřejmě taky děkuji za zhlédnutí. Pokud jste ještě nenavštívili moji Facebook stránku, tak určitě tomu tak učiňte, ale nenutím vás k tomu. Je to jenom vaše svobodná vůle. Stejně tak jako vás nenutím se podívat na náš společný kanál s Picardem, zvaný Dual Project, kde natačíme hry, které byly společně našemu dětství. Převážně teda to natačíme přes multiplayer a ve formě kooperace, takže kdo chcete, tak se podívejte. Oboje naleznete dole v popisku tohoto videa ve formě odkazu a nejen tam. Jo, co se týče toho našeho společného kanálu, tak ten ještě naleznete, když si rozkliknete můj kanál a tam potom v sekci vpravo doporučené kanály mezi jedinci, které já pravidelně sleduju, které já uznávám a o kterých si myslím, že by si zasloužili být prostě někde výš, než kde jsou teď. Jo, asi tak. Tak jo, dámy a paní, takže to by teda už bylo vážně pro tohle videjko všecko, takže pokud už nemáte nic ničeho na srdci, tak se mějte zase příště krásně. Mějte se. Tutte la frutta.